Aí, já estou com Dashura. Canada Reaction Chess. Parina, pardon, no, I show party about to. Kursu Helce, kteří by mohli hrát mojím filmu. A scénář Uše i na Kami Action 7. A ty se učíká, až někteří lidi řeknou OK. Už někdo kázení o Kami Action, těch filmech, o těch vátek, že budu hrát. Já to sám nedám. A řekl si, že by, hej, ty páty, mám to 4 až 8 zhrnutí, i když ten film, říkám, jak jsem 5, 19 zhrnutí, tak jsem říkal, ok, uděláme, to je takový menší info. To je, kdo by chtěl zahrát mé filmu, mu, tak má už vybranou Avi Pepper. To už je vybraná. To byla Stream Button. Tu a plný Adobe Pout, tam myslím, že už bude vyprote Henry Melin, Alex, Liam Afton. Myslím, že to tak tam je, ale jo, Liam Afton tam je. Henry Melin a Alex jsou tři posledy, kteří jsou plný Poutu. Do Empelu jsou určitě Batman. Tím pátu, tak tam je Ivy Pepper. Dokud se je třídě i cenář, aby tam byla nějaká ženská, nějaký ženský charakter. Až ty semice je Mitzi May. Ano, je to takový jako spojení za Khaleesi, s Navkem a mnou. Tím pádem ten zjednej měl dělal jako ten hlavní charakter. Ono tak hypera, že by byl hlavní charakter, ale jo, hlavní je hlavní charakter a Afton je součástí toho. A Alex už byl třídějších Kamerabi Action. Ale Kamerabi Action 6 a 5 a 5 a 6, to už je současná noc, myslím, že. A to jsme s tím nejmilým sjedním projektem. Chci asi udělat party a film. Je to takový jeden velký projekt. Projekt, za který jsem vážně. Vážně rád. A fakt to udělu. To se vzkává, že se vzkává takový, že tady spoustu lidí dělají své vlastní projekty. A můj projekt je Kami Action. To začíná 2019. Tak nějak, tak je to jak začal. A od té doby, co jsem hrál Henry Mayo, OK, Kami Action je ničeho velkou dobrá. Ničeho to vypadá, to vypadá ty. To byly 4 párty a ta 4, to si se díví, že 4 není, ten 4. párt, kde mám byl 6, kde to nebylo a chcem říct, že ta 4 nenavazuje na to, takže jsem ji musel stejnit, takže to byla 3 párty, potom to má tolik minut. A kamera Be Action 5 a 6. Kusíme herce, kteří by mohli hrát Nemeho, Alexe, Memafta, Bamana, Mitsimei. Mitsimei, já se volím zamýšlel, jaká ženská postava se
to hodí. Ale jiní, kdo tam bude, ty 6C, to musím být taky I Pepper. Jo. Pak ty si mít se tam chtějí víc přidat jak si postavy, ale řekl jsem si, ej, je to jenom dvě postavy a uvidí se, jaké se na něco napíše. Zatím nic, protože to máte ještě něco vydaný. Protože to ještě na natočení, nevím, jestli to máte ještě ten třípad, aby to bylo tady. Šestka se bude odehrávat jako půlce. Půlka tady, půlka někde bude a bude pát tři. Pál trojice, ta tam očekuje, že to bude jiný místo. Co tady to bude to začíhat? Zatím tady je takový malý info, co by mohlo být po můj projekt. A nevím, kdo by mohl být ten Emily. A v tom Ax. Mám asi hada, že no, chci, aby to bylo někdo jiný, kdo by to mohl zahrát za mě, to byl má. No a má to taky hodně co říct. I Ivy Pepper. Tam byla jiný jazinka o ní. Vlastně, prostě Ivy Pepper už je vybraná. Možná. Jako zatím ještě nevím, ale teď si říct, že to je After Family. Což je jediná, nevím After, ale každý ví, že lidi měl Hneme, o kterou on přišel. Takže scénář obou těm filmům je Pořádce a to asi všech. To je asi všech. Děkuju. Něco ještě zatím čus. Nebo dalšího šího infa. Děkuju. Něco ještě čus. Tomorrow is so